20 jako... Čo to už 30 let, jo, je to úplně nesmysl. 30 let? Ale jelikož byla korona, tady ještě na březen příští rok. Takže kdo bude konců nějaký več, nebo víš, nebo skoro tak po tom březnu zastaneme ještě. Především Katalánce nebyly fakt výborné, jsou to mladější a hra úplně úžasně, jo. Nevím, prostě vzdal mi hol, jo, prostě super kapely, takže díky moc a jdeme dál, další věc, jo, stojí to za to. A je fakt, že se scéna metalová, nemetalová, grindcoreová, deathcoreová podporuje a že jsou lidi, další mladí, že to jede, super. Další jsou se jmenuje. Thank you.
se tě můžu poprosit trošku více do odposlechu zpěvu? Maličko, jo? OK. Merka 2? Bude! Upadl na mikrofon na bicích.